Formula One may have been absent from Mexico for 23 years, but after 2015's triumphant return, it was as if we'd never been away. In Mexico, a Grand Prix is more than just a race. It's a celebration of speed and of bravery. There's nothing quite like the atmosphere in the stadium today. They'll be drowning out the cars with their noise as they make their way through on lap one. 17 corners then at the Autodromo Hermanos Rodriguez, 10 to the right and 7 to the left, and all of them will have to be tackled in difficult, wet conditions here today. No DRS assistance either, at least not for the start of the race, but the best overtaking opportunities will still be down into Turn 1 or shortly afterwards into Turn 4. With me today, of course, is Anthony Davidson. Let's talk about Ferrari. What do you make of their performance so far this season? Well, the atmosphere within that team seems very positive at the moment. Everyone seems like they're in great spirits and having a lot of fun doing what they do. And that's definitely contributed to the performances we've seen. We're almost ready to go then, and this is what the starting grid looks like for today's race. Lewis Hamilton lines up on pole position, and Kimi Raikkonen completes the front row. Looking down the rest of the grid, we have Ricciardo, Perez, Charles Leclerc, and Alonso. Sainz, Bottas, they've taken a grid penalty. A Williams, and Kevin Magnussen. Verstappen, Van Dorn, Lance Stroll, and Grosjean. Ocon, Hülkenberg, Pierre Gasly, and Marcus Ericsson. Hartley and Sebastian Vettel starts from the back of the grid. And now it's time to head down to the track. Zdravím vás, já jsem F2 Stadina a vítám vás u tačí bokého závodu v Mexiku, čili 18. závod z 19. závod z 21. v první sezóně F1 2018 za Zavěz, do kterého ostatně byl z 9. místa a si, já si vzpomínám, kolik tak byl v kvalifikaci, ale sám byste mohli vidět tu fůru penalizací, díky kterým se posunul na místo 9. Bohužel Charles Leclerc, můj rival, se posunul na místo 5. Takže teďka pojďme nastavit start závodu a odstartovat to. Jeho dobu se se nějak dobře. Tady bývá Bela, první zatáčka. A zde posunula 8. místo. Ta první se myška by tady ujíždí, na čele by měl být Kimi Raikkonen. A jakož už tát, sami vidíte, trpí. Víte, Alonso Bottas zde krev přede mnou. A tady se nám zájem zpomalují a... A poslal se Karla se sajíce obrem do zdi. A vychválí se vždy kál. Slow down. Your delta is negative, which means you are too fast. Reduce your pace. We're going green. Maintain positive delta until the green flags. Thank you.
corner cut and dejte me pokoy. Should be put it on the SK. Simple to be as the G where are the choreographs make it which you know. Velký sedmička by už ujela. A já se tady musím brát útok v Estebana Okona. A srážka s Maxe Verstappenem. Musím korigovat svý auto, abych a za 10 minut by mělo být už sucho. Zemička mi výrazně ujela, takže asi dám médium a budu se bránit útoku Maxe Verstappena. A Verstappen teďka skutečně útočí. Tady se stopě vějškem. A to velká, dejte mi. A to se bude zase utočit.
nechat si větší stopu, tak si jde pod tou větou, tu sluší, a jestli vám to prostě také využít, jinak Formulina se vráčila do Mexika po 23 letech, více 2015. A zatím jsem viděl, že jsem vítězil. Ve roce 2015 byl Rosberg. Já jsem 16 dní zvedl a lodi Max Verstappen. Se tedy právě teď bojuji. S tím háj, abych si mohl lépe bránit. Se chlupuje za krásnečné místě na domácí půdě. Viděli to špunty. A 10 sekund. 9,5 přesněji. Leclerc teďka bojuje s Alonzem. Teď už je to 10 sekund. Na 10 sekund přesně. Uvidíme, kdy se ta trať vysuší. A na Lincolnu už to velká ztráta. Stadion. Dříve to byl baseballový stadion. Check your MFD for a new strategy option. A problém. Jeffe, kašu ti na to, kašu ti na to! Když máme na to přechodní! Já zkusím... No, jak zapomněl s okonem, myslím, že tam vlít nějaký úlomek. Verstappen, teď se prostě ztrácí, či nebude. Tady zkusím dít. Jak teď se bále další srážka. Oponem. To už je početí, co se OBS odpojilo. Ale že mě zrát v pravou chvíli
protože tady bojuje opět s Maxem Verstappenem. Verstappen zkouší útok. Verstappen se odtrhl od tu. Ne, tak tohle jsou zastávky v boxe. Zadní skupinky je tu. Další srážka s Maxem Verstappenem. A dojel nás by to Hülkenberg, který teďka se pokusí využít našeho vzájemného souboje. A dostal se teďka před Maxem Verstappenem zatím. Takže požadat Kimi Räikkönen, Lewis Hamilton a Daniel Ricciardo. A problém! Are you okay? That was a big one. Confirm you're okay, please. Teďka jsem z tom tý bývalé rovince zatáčce Peraltada. Jak zálež Peraltada, připomínající italskou paraboliku. Asi celá tráče skoro připomíná Honzu, akorát rozdíl je počtu zatáček. A stále se drží. Ale výrazně ztrácí pohybu a plomem vzadu. Dopak jim je. A vypadá na Stoffela van Dorna. Se zjistilo se, že to bude opět technika. Tady ho dáme. Už to bylo slyšet. Já se pokusím vrátit zpátky před Nika Hülkenberga. A resume racing kontakt. A co to má být tohle? Jde v stejné době, kdy nám odstupuje Stoffel van Dorn. Bych to asi dal. Tak teď. Tady to přišlo. Ne, nechci ztrácet přítlak. Jste o mém klikli po všechny kamery. Čiže pokud se to povedlo, se zpátky před Hülkenbergem, ale i tak Goldmasters neopravili tu žlutou zónu. Bude to nebezpečí. V tréninku, když jsme se tam žlutáka, to vždycky posunou úplně na jinou část trače. A ještě Lance Stroll do mě vrazí. Boxer je teďka Daniel Ricciardo.
back. Our boxes somehow need to hold him back. Release, release. Jsme zpátky na trati. A problém! Boxe se mnou taky Sebastian Vettel. Zajím jsem do boxu už asi nezajede. Myslím, že jsem byl 14. v kvalifikaci. Ale já to asi nestihnu vážně před nikoho. A pak se taky můj týmový kolega Lance Stroll. O, velké souboje tady. Na cílové rovince přednul jak Esteban Ocon, tak taky Sebastian Vettel. Myslím, že do boxu už asi nepojedu. Takhle zůstává nebude. To už je další, čtvrtá odpadního dneska, problém, další, Sebastian Vettel. To se trochu vyhnal, Vettel mimo trať. Takže si teďka šetřit palivo. Přesto nejrychlejší kolo, mé osobní. Náskok na Lance Strolla 32 desetiny sekundy, jak vám hlasí Jeff. Že zda se ujel skupince pronázorovatelů, jejich souboj o 10. místo. A Vettel už je čestně za mnou. Je na 28.35 nové nejrychlejší kolo od Kimiho Räikkönena. A Ricciardo je před Hamiltonem.
Zenit Lutech tady dělá, co chce, že je jasné, že v této sezóně titul nezíská. Další vynání Fetla mimo Tráča. A konce vrací na body. Sekund ztráty na plnýho! A vedl jsem málem opět dostal přede mě! Teď už skutečně je přede mnou, zkusí to zase poslat na brzdy! A zase se klikl na tlačítko o změně kamery. Jakým další nejvící školy na 28.649. Teď já dostále černý hodně. Musím použít ruku z plynu taky, abych lepší použil ty limity trače. Když musí dát slunce a za chvíli to bude velký risk. Jestli zajet pozorujeme nebo nezajet. A tak je z velké dálky, zdá se bude opět útočit. Další problém vzadu! Na novince je vypátala Nikol Kimmerka, Nikol Kimmerka končí, pojďme se na to podívat. Tady je žlutý jeden od Nikol Kimmerka. Ano! A stejně jako před ním, Stoffel Vandoorne. A reálný safety car. Watch your delta. Make sure you keep it positive as we catch the pack. A důvodem pochopitelně odstavený Renault Nika Hülkenberga. Vidíte, teďka nemá vůbec žádný smysl. Jezdit do boxů, protože se propadneme mimo body. Navíc jsme ve čtvrté z 18. lídři nejeli do 15. Takže teďka řeší palivo, tak jak to děláme v trénincích. Akorát, že tady... A Stroll má nějaký technický problém. Teďka můžeme plně schladit pneumatiky. To už je po páté, co se teďka OBS studio odpojilo.
myslím, že neopravili ani Jeffa. Takže na to více mokřejší stopu. Vole, si, Verne, počkej na nás! To si dělaj prdel už, to si už pán dělaj prdel. No ale vždycky se týká vždycky zajde dvě kola před cílem. Ještě ty korner také, jak sakra. No, mi se dneška se to rozdá o vítězství. Sice jsme to stáhli, že to je to absolutně jedno. Safety car na nás prostě nepočkal. A jaký tačový limity, když se to nestalo o zatáčky? Jaký komisaři. První sedmička letečka bojuje o vítězství, pokud by se drželo tak výrazně, že by se mohlo dojet. Ale ujížejí mi, protože... Tady to pojížím naprosto plasáckým způsobem. Náskou na chvíle jsem měl... No ale pořád zůstává předmětem, teď bojuje. Tak to už... Zkusím. Já nevím, jak to je, nejvyšší školy je na 28535. Leta je kvůli boji teďka s Alonzem, tak teďka počuje Fernanda a Bohem nějak výrazně zdržel.
Raikkonen takhle vítězí ve velké ceně Mexika. Za druhým Ricciardem byly oba Mercedesy. A já si po dvou závodových nulách dojíždím pro další body. Nemíte pro mě. Body. A už šesté odpojení OBS, tedy pokud to počítám dobře. Martina se nebyl Lewis Hamilton. Kdo by tady nakonec Valtteri Bottas by měl být? Ano! Valtteri Bottas na čtvrtém místě. So, here they come now, out onto the podium. Wherever you go, anywhere in the world, the prancing horse flags are dominant in the grandstands, and they're out in force again today. It's Ferrari, on the top step once more. Raikkonen, Ricciardo, Hamilton, to je teda trojice nastupních vítězů. Pátý domácí závod Sergio Pérez, šestý Fernando Alonso, Mouridival, Charles Leclerc, pátý mu se spadl, na místo se mi ale pořád je přede mnou. Osmého muže síly se už sebe viděli, devátý Esteban Ocon, týmový kolega Checa Pérez a desátý lídr šampionátu Sebastian Vettel. Nebo by měl být pořád lídr, myslím, že se zase bude mluvit pořád lídr. Každopádně, kdo by byl potom Benjamin Hartley, Romain Grosjean, Kevin Magnussen, Pierre Gasly, Max Verstappen až 15. Ten také také dá penalizaci. A tvrdě se bude se mnou Lance Stroll, začíná se místem na místo 17. A nedali tady Nicole Kimmerk a Stoffel van Dorn. V běžném poradí se Sergio Pérez dostal před Kevina Magnussena. A Charles Leclerc se vrátil před Stoffela van Dorna. U týmu je to stále bez změny. Akorát Sauber nás dotáhl. Je to 8 bodů rozdílu mezi Williamsem a Sauberem. Day to day. Tell us about it from your perspective. You're breaking all expectations. What's your secret? Mám vzhledem tomu, že mám být šumér, tak zvolím, že se nejvšetře na trati, i když sám vím, že nejsem. You were lucky not to end your race with that crash. Ale vím, že to vidí někoho na sedu. Zajel jsem rychlejší kolo než Lance Stroll, ale Leclerc zajel rychlejší kolo než já, takže jsem si nevybral zrovna dobrého rivala. Dneska 64 bodů. Reputace ostatních týmů mi zase vyrostla. Great work. That's exactly the kind of result I'm looking for. Keep it up. Your attitude during interactions with the media has a bearing on how you're considered by each team. Some value showmanship, others sportsmanship. Matching your behavior to the team's expectations will give us a stronger position during contract negotiations. Na vývoji nemůžu investovat nic. Mimochodem,
finální update spolehlivosti, kontrolní elektroniky a také jsem z oblast šasí. Ukládání té úležiše energie. Já můžu pozdělit dva závody sezóny, velká cena Brazílie a velká cena Abu Dhabi. Pojďme nasadit mix čtvrté a páté sady. Ještě jeden závod, ale převodovka musí vydržet. Takže si už nemůžu dovolit. Pojďme do dalšího víkendu, předposledního v první sezóně. Přesně jak se říkal, velká cena Brazílie, která mnohokrát rozhodla o titulu mistra světa. Tak co? Děláš si ze mě smažené rypáčky, kávle? Vejde redistribution. Další stížení váhy. As long as you're in the same car, they'll always be your number one rival. So it's important to keep this up. Tak tady to je. Myslím, že to už bude z vývoje úplně všechno. A taky z našeho dílu. Tady se vidíte kontrolní elektronika, úroveň spravedlnosti level 3. Já děkuji, že jste se dívali. Já zatím nasedanou.